odpoledním přednáškovém bloku konference NACI. Tento blok je poslední, tak doufám, že jste si stihli trošku občerstvit a odpočinout si, abyste si ho užili. Tento blok má název Multimediální kontexty digitální kulturní paměti, pardon, a zaměří se na uchovávání a ochranu uměleckých digitalizátů, audionahrávek, digitálních sbírek a různých dalších dokumentů. A dozvíme se také, jaké jsou možnosti využití digitalizovaného kulturního dědictví. Ne projekty, ale velká část bude věnována právě projektu Nový fonograf, který se zaměřuje na staré hudební nosiče. Já to asi nebudu déle zdržovat. Která přišla z NTK, je to koordinátorka portálu Národní fonoteka, a její paní doktorka Iva Horová. Představí nám příspěvek, který se jmenuje Archiv, který nebyl, ale stoletá historie pokusů o Národní zvukový archiv ČR. Dávám slovo. Děkuji. Dobré odpoledne. Jak bylo řečeno, jmenuji se Iva Horová a ráda bych vám představila jeden z výstupů toho projektu Nový fonograf, o kterém jste zřejmě už všichni slyšeli. Tady poznáváte určitě i ten design, který máte také na těch svých blocích, který jste obdrželi ve své tašce pracovní. Já bych vám ráda představila monografii, která patří k jedním z nejvýraznějších výstupů toho projektu. A knihu jsme nazvali Archiv, který nebyl. A vlastně je to zmapování stoletého úsilí o vybudování Národního zvukového archivu v České republice. Na knize se podílel kolektiv autorů, který vám potom představím. A je samozřejmě teda potřeba zmínit, že monografie vznikla s podporou Ministerstva kultury, respektive programu NAKI, což je Národní a kulturní identita. Tam je možná na boku tlačítko, už tak našel pátko. Taky nechce. Pomlouvám se, ale... Děkuji. Tak, povíme si, proč a jaká monografie vznikla, co obsahuje, kdo se na ní všechno podílel. Samozřejmě nebudeme probírat jednotlivé kapitoly, který je vlastně osm, to je závěr, který je takový, řekl bych, obsahově poměrně nosný, ale pokusíme se shrnout ty poznatky, ke kterým jsme došli. Ráda bych poukázala na to, jak teda současná situace v České republice vypadá a co bude dál. Což je opravdu velká otázka. Tak, jak už jsem říkala, v rámci projektu, který se jmenuje Nový fonograf, naslouchejme zvuku historie. Nositelem toho projektu je Národní muzeum, spolupracují na něm další instituce, jednou z nich je i Masarykova univerzita. Vybrala jsem tady několik výstupů toho projektu. Ten projekt má za úkol vlastně sestavit modelové workflow, to znamená postup, proces, optimální proces, jak se starat o zvukové nosiče, od jejich evidence, přes ochranu, přes digitalizaci, po zpřístupnění a po dlouhodobou ochranu v podobě digitální. Součástí toho samozřejmě tedy je digitalizace starých nosičů, a to sice fonoválečků a šelakových desek, které patří k nejstarším nosičům. A zatím jim nebyla od nás věnována pozornost. Součástí jsou tři metodiky, které jsou právě zaměřené na tyto postupy. Pořádali jsme během posledních 5 let, kdy ten projekt fungoval, letos bude končit, různé workshopy, publikovali jsme spoustu článků. Jedním z výstupů, který máme ještě před sebou, bude Národní diskografická databáze, která by měla být volně přístupná. A pak jsou to dvě monografie. Jedna z nich právě teď bude představena, a druhou má na starosti zdejší přístav katedry informačních studií. Tak, tady vidíme tedy vstupní obrazovku toho projektu.
A toto je hlavní řešitel projektu. Chtěla bych jenom zmínit, že to je člověk, který se věnuje otázkám digitalizace a ochrany nahrávek už intenzivně od roku 2012. Vlastně navázal víceméně na práci mojí i muže, který je spoluautorem této prezentace. A je to člověk, který neustále bojuje o to, aby se s otázkou těchto nosičů něco udělalo. Tak, jak to vypadá tedy s zvukovým kulturním dědictvím na našem území? Když si představíme zvukové kulturní dědictví, tak tím máme na mysli všechny typy nosičů, bez ohledu na to, co je na nich nahrané, jak jsou staré, kde jsou uložené, kdo je vlastní a podobně. První nahrávky vlastně už jsou někdy z roku 1890. Česká republika byla poměrně, nebo teda české země byly poměrně progresivní z hlediska přijímání edizonování nálezů, takže to vlastně už je 130 letá historie. My bohužel do dneška neznáme ale rozsah a podobu toho všeho, co se u nás nachází. Ještě v současné době se stále může stát, že najdeme někde schované, ať už v soukromých dukách nebo v institucích, staré nosiče, které jsou zapomenuté, zaprášené, nepotřebované, byly i poničené, a nikdo vlastně do toho nic nevěděl, neví, co je na nich a podobně. Je to tím, že nemáme národní instituci. Když si představíte, že tady existuje Národní knihovna, která má na starosti teda samozřejmě především knižní kulturu, že je tady Národní galerie, Národní muzeum, také Národní filmový archiv, ale kdo se stará o zvuk České republice? Nemáme národní instituci, která by byla touto věcí pověřena. A z toho vyplývá strašně moc problémů. Přitom to naše kulturní dědictví samozřejmě zasahuje až do středoevropského kontextu, jelikož české země byly součástí Rakousko-Uherska, tak samozřejmě máme velké přesahy do Německa, do Rakouska, ale i do Maďarska a podobně. A bohužel je potřeba být na poplach, jelikož fyzická degradace těch nosičů postupuje a je nenávratná v mnoha případech. Například z magnetofonových pásků, které také do toho patří, se odlupuje ta mechanická vrstva. A poté, co se odlupne, už nikdo nikdy nepřehraje. U těch starých nosičů je to zase problém toho, že nemáme přehrávací nástroje na to už domové. Tak, tu ochranu je možné zajistit jedině a jedině digitalizací. Znamená to většinou bezdotykové přehrávání obsahových nahrávek. Dneska se to řeší různými laserovými přístroji. A je potřeba samozřejmě současně kvalifikovaně zevidovat a zkatalogizovat, co teď nosičích vlastně máme. Ta evidence by ale měla být koordinovaná na úrovni státu. Bylo by potřeba, abychom měli nějakou národní centrální databázi, protože jinak musíte hledat tamhle, tam to mají zpracované takhle, tam z tohohle pohledu, tam zase jinak. A velmi těžko se tak dostáváte k informacím. Prvním pokusem o to zpracování nějaké, nebo respektive o komplexnější vytvoření nějakého katalogu na národní úrovni je projekt Virtuální národní fonotéka, jehož autorem právě je Filip Šír. Tak. Jak už jsem říkala, už 1891 první známá nahrávka na fonoválečku u nás. 1901 záznam na gramofonové desce v češtině. Od roku 23 vysílal radiožurnál, čili Český rozhlas. A v 1930 byly založeny první gramofonové firmy. Esta a Ultrafon. To jsou pojmy, se kterými se v té historii hodně setkáváme. Jejich následnictví převzal potom respektive po znárodnění v roce 1945. Všecko po těchto firmách přišlo do Suprafonu a ani archiv Suprafonu ještě není zdaleka zpracován a probáno tak, jak by bylo potřeba. Takže stále také nevíme, co všechno přesně se tam nachází. Tady jsem jenom pro ilustraci dala fotografii z první světové výstavy, kde vidíte Edisonův fonograf. A tady vidíte poslech nahrávek z těch velikých ROR, představte si ty veliké přehrávače. Tak, teď jenom udělám malinký exkurs k terminologii. V historii se budete setkávat s termíny fonotéka,
nebo diskotéka, tím není myšleno taneční, nějaké sláry odpolední, ale tím se myslí právě sběr desek a tedy vlastně knihovna desek. Pak se taky používá ale samozřejmě zvukový archiv, národní zvukový archiv. V historii se ale pracovalo hodně hlavně v 90. letech s národní fonotékou nebo s českou národní fonotékou, případně jde o tu virtuální národní fonotéku, což je vlastně, není to fyzický archiv, ale je to pouze sběr na úrovni budované databáze. Pak si ještě o ní blíže povíme. A samozřejmě někdy se vyskytují s přídavkem český nebo česká. To jenom na vysvětlenou, abyste věděli, o čem mluvíme. Uvedla jsem tady historické osobnosti, hlavně teda první poloviny minulého století, kteří se zabývali otázkou a kteří vlastně propagovali a zastávali názor, že by tu něco takového v České republice bylo opravdu potřeba vybudovat. Že je potřeba, aby Česká republika se měla čím chlubit a aby si uchovávala tyto kulturní hodnoty. A vidíte hlavně, že tam jde o velký rozptyl různých multidisciplinárních osobností vlastně. Byl to lingvista, fonetik, Karel Čapek, muzikologové, byl to dokonce ředitel gramofonových závodů, který se zabýval také otázkou. Publicista Emanuel Uže po druhé světové válce. Vyplynulo nám z bádání úplně nově jméno knihovnice Olgy Sixtové, která velmi pledovala a usilovala o zakládání tzv. Vzorových diskoték u hudebních knihoven městských. Ona sama působila v Chomutově. A v Českém muzeu hudby působil kurátor Jindřich Keller, který bohužel předčasně zemřel a jehož koncept byl velmi propracovaný, velmi pokročilý. A když bychom ho porovnali s dnešními koncepty, tak tam najdeme mnoho společné. Tady jsem si dovolila uvést citát muzikologa Mirka Učedlíka, který máme uvedený jako moto celé té knihy. Diskotéka, tedy rozumět fonotéka nebo archiv. Zřízena nebyla a zdá se, že ani zřízena nebude pro podivnou a neuvěřitelnou laxnost úřední, která nechce dbát o ochranu kulturních hodnot. To je bohužel červená nit, která provází naši historii a je to velmi smutné. Tak, ta monografie vznikla právě proto, že jsme naráželi na to, jsme pracovali na projektech, že ty pokusy nebyly nějak, že naše pokusy nejsou ojedinělé, ale že máme mnoho předchůdců. Ti předchůdci se sice neshodli detailně v návrzích nebo ve svých konceptech, ale ty koncepty mají mnoho podobného. A jejich bohužel společným problémem je to, že nikdy neuspěli. Vždycky to ztroskotalo na personálních problémech, ekonomických problémech a podobně. V zahraničí je ale bohužel ta situace úplně jiná. My si se zahraničí vůbec nemůžeme srovnávat. Když se podíváte do kteréhokoliv okolního státu v Evropě, snad s výjimkou Maďarska nebo Polska, tak tam najdete fungující zvukové národní instituce, které mají různou podobu, jsou přidružené k různým institucím. Není to vždycky jenom jeden model řešení, nemusí to být jenom samostatná instituce. Mnohdy to funguje pod národní knihovnou, jako je to třeba British Library a podobně. A bohužel tím, jak ta situace pořád není řešená, tak ztrácíme možnost některé ty nosiče už zachránit. A do budoucna se to vlastně bude hrozně prodražovat, to řešení a ta ochrana. My na to totiž potřebujeme tu podporu státu, nejde to zvládnout z dola, protože o to se pokoušíme už 100 let. Tak, ta kniha má tedy, jak jsem říkala, 8 kapitol, vyšlo nám to přibližně na 150 stránek a podílelo se na ní 11 autorů, z nich 6 je řešitelů toho projektu Nový fonograf. Pozvali jsme k tomu 5 externistů, samozřejmě jsme měli překladatele, máme, čekáme stále ještě na 2 odborné recenzní posudky, měly by v těchto dnech snad být hotové, já jsem strašně zvědavá, jak bude ta knížka posouzená a znamenalo to rok naší práce. Tak, tady jsem vyjmenovala všechny ty kapitoly, já je tady nebudu číst, vy tu prezentaci budete mít určitě přístupnou, jenom chci upozornit na to, že vlastně monografie má i jmenní rejstřík, je tam chronologická tabulka, která vlastně zdůrazňuje důležité momenty a pokusy, přináší medailonky o autorech
a má poměrně rozsáhlé anotace a rezime také v anglickém jazyce. Zvažovali jsme i, že bychom možná v budoucnu přeložili, protože překvapivě o problematiku našeho zvukového kulturního dědictví je v zahraničí docela velký zájem. Tak, autorský kolektiv, je to Petr Bakla, který působí jako vedoucí hudebního informačního střediska, Petr Ferenc, který pracuje v Českém muzeu hudby jako kurátor nových médií, Vítek Holeček, který v současné době pracuje na ČVUT, Michal Hora z Národní knihovny České republiky, který se podílel na pokusech o koncept Národní fonoteky, zejména v 90. letech minulého století v rámci České národní skupiny DAMO, což je Sdružení knihoven hudebních v České republice. Pak jsem to já, pak je to paní Eva Ješutová, která vedla celý život hudební archiv, respektive archiv Českého rozhlasu, který obsahuje samozřejmě všechny možné typy nahrávek. Pak je to Markéta Kabelková, také z Českého muzea hudby, Matěj Kratochvíl z Akademie věd České republiky, Martin Mejzer, který je v současné době součástí projektu, takže je v Národním muzeu, pan Lubomír Sobotka, také z hudebního informačního střediska, který se sám sice přímo na psaní nepodílel, ale rovněž bylo tolik čerpáno a je to opravdu nestor, jak jsme zjistili, a chodící encyklopedie našeho oboru, zejména pokud jde o soudovou hudbu, kterou získal, který funguje v rámci CESnetu a pro nás je jakýmsi hlavně konzultantem v koncepčních otázkách toho projektu. Tak, co je zastoupeno v té monografii? Jsou to osobnosti, které se tomu tématu věnují dlouhodobě, pak jsou to zejména teda instituce, které usilovaly nějakým způsobem výrazně o založení podobné instituce. Časové pokrytí je zhruba od roku 1928 až do dneška. Skutečně, ale to pokrytí není samozřejmě rovnoměrné. Je potřeba počítat, že tam jsou určité mezery, že se nepodařilo úplně všechno dobádat a za ten rok to ani nebylo možné, takže je tady otevřený prostor pro další bádání, pro další návaznosti. Pokud jde o nejvýznamnější počin, tak bych ráda zmínila počin fonografické komise, která pracovala pod Českou akademií věd a umění. Vlastně v roce 1928 už měli tendenci k něčemu národnímu. Bylo to zaměřeno samozřejmě hlavně etnograficky na nahrávání lidových popěvků a nářečí a zachycování těch specifik a pokus o vybudování nějaké centrální instituce. V Českém muzeu hudby už jsme mluvili o panu Gellerovi, který byl kurátorem v 60. letech. V Českém rozhlase to byla paní Ješutová, která vlastně spolupracovala se skupinou a v Českém rozhlase už byl kompletně zpracovaný návrh statutu a konceptu takové národní instituce. Představovali si, že by mohla fungovat právě pod Českým rozhlasem. Bohužel se tam v tu chvíli vyměnilo vedení a ten projekt opět selhal. Pak je tady uvedená Česká národní skupina toho JAMLu. JAML je zkrátka pro to Mezinárodní sdružení hudebních knihoven a Národní knihovna, což jsou jména Hora, Můlek a Mojžíš v 90. letech minulého století. A potom už je poslední projekt Virtuální národní fonoteka, který vznikl v Moravské zemské knihovně v roce 2012. Tak, ty získané poznatky. Opakovaná potřeba nutnosti. Říká se různá forma a koncepty, ale jednotný cíl. Uchovat to národní dědictví, posilovat tím národní povědomí a reprezentovat naši národní kulturu a samozřejmě budovat mocný vzdělávací nástroj, který by taková platforma mohla poskytnout. A to vše řešit na jedné platformě a na úrovni státu s podporou státu, finanční podporu zejména. Přinesla monografii mnoho otázek, samozřejmě jsme zvažovali, proč neúspěchy se opakovaly, tak jak už jsem říkala, ekonomické, personální, organizačně provozní, ale taky celospolečenské, když zasahovaly skutečně věci typu znárodnění po druhé světové válce a podobně, a dokonce i katastrofy. Povodeň v roce 2002 zničila velkou část fondů v Českém muzeu hudby, a to muzeum se pak muselo stěhovat do jiných prostor a mělo takové strašné problémy, že prostě se té práci nemohlo pokračovat.
Otázka je, jestli to lze řešit bez té národní instituce, jestli existuje nějaké reálné řešení. Podíváme se dál. V současné chvíli i ve státních dokumentech, a to se nám opravdu podařilo vyloženě vybojovat, se ta otázka dostala. Dostala se do implementace státní kulturní politiky, do současně platné koncepce knihoven a bohužel stále je to jenom na papíře. Samozřejmě některé věci se daří řešit v rámci jak projektu Národní fonotéky, se už jmenuje jenom Národní fonotéka, tak nový fonograf. A v roce 2021 jsme dokonce předložili v Národní muzeu návrh na vytvoření takového metodického centra, alespoň metodického, když ne centrálního archivu. Ale bohužel byl zamítnut kvůli jiným prioritám. No a mluvila jsem o tom, že vlastně poslední vlaštovkou je projekt Virtuální národní fonotéka. Je to vlastně sektorový agregátor pro zvuk. Co si pod tím máte představit? Je tam nastavené prostředí, které automatizovaně se připojuje do různých knihoven a sbírá od nich z jejich katalogu záznamy, které zpřístupňuje v jedné centrální databázi. A vy se do té databáze můžete, nebo mohli byste se respektive podívat, kdyby dobře fungovala, protože už 2 roky nemá žádnou technickou podporu. Má tedy za úkol zmapovat vlastně všechno, co se nachází v českých institucích, a to zdaleka nejenom paměťových, to znamená těch státních, ale i soukromých. Máme spolupráci se Suprafonem, který je soukromá firma. Máme spolupráci s veřejnoprávním sektorem, což je Český rozhlas. A s dalšími. Tady vidíte vstupní obrazovku webu portálu. Má už 2 roky krásný nový ház, designový. A tadyhle je přesně napsáno, že bohužel nefunguje z důvodu problémů ten katalog. Ten katalog tvoří hlavní jádro toho webu. Jsou tam i další databáze, do kterých se dostanete. Nabízíme například terminologický slovníček. Je tam referenční databáze, kde jsou uvedeny veškeré, nebo pokud možno veškeré publikované články, monografie, metodiky a podobně. Tak, a co je závěrem teda? Protože nemáme to pověřenou instituci a zjišťuje se, že i když jsme si to rozdělili jako by ty gesce a kompetence mezi sebou, že jakoby jedna knihovna se stará o tohle, muzeum se stará o tohle, tak to je nedostatečné. Stále je potřeba zajistit koordinaci a metodické činnosti. Portál Národní fonotéky je v ohrožení, což samozřejmě vede k naší velké demotivaci a deprivaci. Já se vlastně o tuhle problematiku starám od roku 2000 s určitou pautou, ale prostě výsledky jsou pořád bídné na to, kolik tomu věnujeme úsilí. Nabíráme veliké zpoždění a ztrácíme ty kulturní hodnoty. A co bude dál? Já jsem před minulý týden už požádala jsem teda o pozvání do Ústřední knihovnické rady, což je poradní orgán ministra kultury. Obrátila jsem se na ně s žádostí o to, že je musím informovat o problému portálu a uvidíme, co z toho zejde dál. Ústřední knihovnická rada slíbila, že panu ministrovi postoupí příslušné materiály, což se stalo, a uvidíme, jestli nějaká reakce nastane. Můžeme klidně. Je to opravdu otázka rezortu ministerstva kultury, protože nyní to funguje vlastně pod ministerstvem školství. Národní technická knihovna je financována školstvím. Ale tato otázka je průřezová, jde to napříč knihovnami, muzeji, veškerými archivy, veškerými paměťovými institucemi. Ty archivy tam je trošku problém, protože ty nepatří pod ministerstvo kultury, takže je to skutečně otázka na jednání na nejvyšších úrovních. A my vám tím děkujeme za pozornost a pokud byste měli nějaké otázky, tak mi můžete napsat, nebo mě můželovi, anebo se ptáte mnou. Děkujeme za tady novou přednášku, tak já bych možná na to rovnou neházela a zeptala bych se, říkala jste, že v projektu máte zpoždění a že tím ztrácíme kulturní hodnoty. Myslíte si, že by třeba pomohlo, kdyby se tohle téma častěji otevíralo ve společnosti, bylo více propagované, aby o něm bylo širší povědomí? My se snažíme to téma otvírat. Každoročně, jak jsem říkala, pořádáme workshopy, takovéhle přednášky, pořád neustále jezdíme po českých zemích, nejenom do Brna. Ale bohužel se zdá, že se obracíme na knihovnickou veřejnost a na odbornou veřejnost, ale že tady chybí větší společenská objednávka v tom smyslu jako širšího kontextu.
celospolečenská. Takže pravděpodobně by bylo potřeba se obrátit hlavně do oblasti deníků a těchto institucí. To samozřejmě se můžeme pokusit ještě to obrátit touhle formou, zkusit to třeba i zmedializovat, přizvat si k tomu nějakou významnou hudební osobnost, i to by byly možnosti. Ale já si pořád myslím, že tohle je opravdu povinnost státu, aby se o toto, o tuto část kulturního dědictví postaral. Proto nejdřív pořád zkouším tu projekci přes to ministerstvo. Děkuji, zeptám se, máte někdo nějaké dotazy? Tak. Já bych se chtěl zeptat, když popisujete vznik takové instituce. Když popisujete vznik takové instituce, přemýšlíte zároveň, a vlastně jste teď jako naznačil už tu odpověď, nad tím, kdo jsou vlastně jako ti klienti takovéhle služby, a zároveň doplňující otázka, jestli ve chvíli takhle jako promýšlíme ty klienty, tak jestli to dokážete promítnout třeba do nějakých jako specifických přístupů k metadatovým popisům, k infrastrukturním službám, k propojování tohoto typu projektu s dalšími. Já se vlastně třeba dovedu představit jako velké využití ve vědě, které by ale jako vyžadovalo nějaké jako specifické nástroje právě k tomuhle. Tak jestli i tohle je jako rovina, o které přemýšlíte, nebo jestli tou primární rovinou je skutečně jenom ta ochrana toho kulturního dědictví. Tak začnu z konce. Ta ochrana to je úplně to nejzákladnější a vlastně ten nejprimárnější úkol a sebrání vlastně té evidence základní, protože nemáme ty průzkumy po celé republice vydělané. Některé kraje zmapované jsou, některé jsou ale jenom na bazální úrovni, řekněme, protože neznáme podrobnosti a detaily o těch nosičích. Ale jinak ve svých vizích, které jsme vlastně zpracovávali v rámci projektu VESC, které byly vázány které aktuální národní kompetence, tam ty vize jdou opravdu hodně daleko a samozřejmě počítají s tím, že by to mělo být prostředí, které by umožňovalo třeba do těch přístupů jeden základní pro neodbornou veřejnost, aby si každý našel, co ho zajímá. A samozřejmě, a to jsem nezmínila, hlavním cílem je to, aby ty metadatové záznamy byly propojené s fonohrávkou. Nejde o to, jenom abychom si našli informace, ale abychom si to mohli poslechnout. Což je ale zase vázáno na autorská práva, na to, co je volné a co není. Ta problematika je opravdu strašně široká. Je potřeba do toho zapojit vlastně strašně moc lidí z různých oborů. Z inženýrů, přes muzikology, přes historiky, přes katalogizátory, přes IT techniky a tak dále. Ano, ty vize takové máme, ale pořád to prostota na to, že nebudí. Nějaké otázky? Pro možná jenom doplňující krátkou otázku. Možná ta má otázka hodně směřovala k tomu, jestli máte třeba vyhlédnuté nějaké zahraniční partnery, se kterými si říkáte, hle, my bychom to chtěli dělat podobně, aby ty systémy byly komplementární natolik, že když dělám nějakou systematickou rešerši, výzkum, tak se můžu opřít tady o digitalizované kulturní dědictví nejenom z českých zemí, ale i ze zahraničí, protože jste jako říkala, my nemáme jako české kulturní dědictví, jo? To je prostě kulturní dědictví na českém území. Minimálně samozřejmě máme, jako už jsem zmiňovala, British Library, což je naším velkým předobrazem, ale taky Univerzity v Santa Barbara v Americe, jsou to podobné věci, podobně to dělají. Tam jde o to, že vlastně nejsou tak hodně knihovnicky zaměřené, jsou spíš jako jednodušší ty podpisy, ale zase přináší prvky, které potřebují ty odborníci, které ten knihovnický popis vlastně nezahrnuje. Je to trošku takový problém v našem prostředí. Otázka úrovně popisu. Na monografické nebo analytické úrovni, ta nahrávce je těch skladeb víc a jak se k tomu pak dostat, jak to postojilo. Takže jako je potřeba řešit spoustu věcí a ano, určitě máme v těch projektech teďka rozjednanou i spolupráci s vídeňským fonografickým archivem a podobně. Ano, jezdíme po světě, známe vědomá názoru a rozhodně směřujeme k tomu, že budeme mít nějaký utržený světový model, který bude využitelný pro různých institucí. Prosím, ještě další otázky? Pokud ne, tak já vám ještě moc děkuji za zodpovězení otázek i za přednášku. A dalším přednášejícím, kterou bych tady ráda přivítala, je informační vědec a řešitel grantu Linda Sklera za Masarykovu univerzitu,
pan doktor Michal Lorenz, který si pro nás příspěvek s názvem Perspektiva digitální muzikologie od hudebního katalogu virtuálního výzkumného prostředí. Takže předávám slovo. Jo. Tak dobrý den, já možná částečně navážu na paní doktorku jednak tematicky k těm otázkám, které tady měl pan doktor Michal Černý, jednak i v monografii, protože vlastně ta monografie, kterou paní doktorka popisovala, vznikla ještě další související monografie, která se jmenuje Záchrana zvukového kulturního dědictví. V současné chvíli je v tisku, který jsme původně vám už tady rozdávat, ale ještě stále čekáme na tiskárnu. A vlastně příbuzná tady k té monografii zabývající se pokusy o vznik nějaké národní instituce starající se o hudbu a zvuk. Já se podívám na celou problematiku z opačné strany, co vlastně s těmi digitalizovanými nosiči hudby a zvukovými digitalizáty dělají potom odborníci a vědci, jakým způsobem s nimi pracují a jak by potřebovali zprostředkovat přístup právě tady k tomuto kulturnímu dědictví v digitální podobě tak, aby nad ním mohli nějak efektivně bádat a provádět své vlastní výzkumy. Tak, já začnu tím, že krátce zmíním digitální humanitní vědy, což je vlastně široká nálepka pro humanitní disciplíny, které začínají velmi těžce spoléhat na počítače. A to ne ve smyslu nového používání digitální technologie, ale ve smyslu používání výpočetních metod, kvantitativních metod, které umožňují mnohem exaktnější přístup k tématům, které dlouhodobě badatelé z humanitních věd zkoumají. Zatímco většina těch přístupů v humanitních vědách je zaměřena na interpretaci, hermeneutiku, pochopení, tak najednou se tady objevuje jakási odnož, která nad digitalizovanými zdroji používá algoritmické postupy, zpracování dat a vlastně umožňuje nám novým způsobem se dívat na staré otázky, na které kolikrát nemáme odpovědi, spekuluje se nad nimi a najednou ty výpočetní metody nám vytváří nějakou evidenci, nějaká data, nějaká fakta, se kterými můžeme tady ty spekulativní přístupy vyvracet nebo potvrzovat. Je to celkem kontroverzní v tom, že někteří humanitní badatelé odmítají tímto způsobem zkoumat kulturu a lidskou společnost, protože říkají, to vlastně už mizí ta charakteristická vlastnost humanitních studií. Na druhou stranu je tady plno badatelů, kteří říkají, ale posunuje to dál naše poznání, otevírá to nový způsob myšlení, nový způsob kladení otázek. Tady do této oblasti vlastně spadá i digitální muzikologie. To je oblast, kde muzikologové tedy spoléhají na ty digitalizované zvukové dokumenty a provádí s nimi nějaké další analýzy a vytváří celou řadu zajímavých projektů. Když budu mluvit o digitální muzikologii, tak v podstatě se dostaneme do relativně i daleké historie z pohledu vývoje počítačů. V 80. letech se říká, že se rozšiřuje PC, personální počítače, že společnost dostává možnost pracovat s počítači nejen tedy vědci, nejen komerční ústavy. V té době už ale se objevují první projekty v rámci digitální muzikologie, začínají vznikat první databáze, a to nejen databáze ve smyslu bibliografických seznamů, zvukových dokumentů, katalogů a podobně, ale už začínají vznikat databáze, které umožňují nad těmi samotnými digitálními dokumenty provádět nějaké první základní analýzy, začít je zkoumat. Já se potom zastavím u různých metod a u toho, co se vlastně nad těmi dokumenty zkoumá, abych se dostal k tomu, jak vlastně potom tedy efektivně by se mělo zpřístupňovat těm věcům takovéto digitální kulturní dědictví. Digitální muzikologie v podstatě provádí něco podobného, co se děje na texty. U textu se hodně často mluví o vzdáleném čtení. Zatímco běžný vědec čte z
zblízka nebo čte intenzivně, detailně ten text, který má před sebou, tak digitální věci říkají, to ale vlastně nám neumožní poznat třeba literaturu Anglie z 19. 20. století, protože té literatury je tolik, že ji vlastně ani ten vědec za celý život nepročte. Jakým způsobem tedy se má stát špičkovým odborníkem, když nemá šanci projít všechny ty zdroje, ze kterých by měl čerpat. Ta idea je potom nečíst detailně všechny ty knihy, ale začít nad nimi dělat ty algoritmické operace, třeba vyhledávat výskyty nějakých podobných témat, námětů. A to můžu dělat nad milionem knížek klidně, současně. A vlastně tady takovýto typ přístupu digitálních literárních věců umožňuje třeba popisovat, jak se vyvíjely různé žánry, jaké aspekty ovlivňovaly vznik nových žánrů a podobně. A vlastně to nabízí úplně nový vhled na literaturu. Podobně je to i v té muzikologii. Najednou se začínáme bavit o tom, jak začít zkoumat ne individuální nahrávky, ne individuální desky, ale jak začít zkoumat celou sbírku a dělat výzkumy na úrovni sbírek, sledovat opakující se vzory. Určitým vzorkováním a překlýváním hudebních záznamů zjišťujeme i speciální charakteristiky například. Můžeme sledovat frekvence výskytu nějakých tónů, výšek nebo nějakých akordů. To všechno umožňuje jakoby prohlubovat znalosti z oblasti muzikologie a ta digitální muzikologie, tedy aby toto mohla dělat, potřebuje přístup k velkému množství dat, velkému množství digitálních dat. Nestačí mi nějaká malinkatá sbírečka, potřebuji opravdu to, co označujeme jako big data. A to je v muzikologii problém, i když zdá se, že díky vytváření stále větší množství digitálních databází a zpřístupňování i toho obsahu, nejen těch popisů, co v nich je, ale vlastně i těch zvukových záznamů, tak se z muzikologie postupně stává obor bohatý na data. V České republice je několik skupin muzikologů, kteří dělají ten digitální výzkum. Nějaký zájem se objevuje tady na Masarykově univerzitě, víc těch skupin najdeme na Akademii věd a na Karlově univerzitě například. Tam vždycky je to pár věcí, kteří se tomu věnují, ale přispívají do těch mezinárodních databází. Jeden z důvodů, proč digitalizovat samozřejmě ty zvukové nosiče, je záchrana. Záchrana nosičů, které se rozpadají, které už nepůjdou do budoucna znovu přehrávat, nemáme kolikrát přístroje, nemá se kdo o nich dostarat, protože ti odborníci, kteří s jim rozumí a umí je zpravovat, tak pomalinku stárnou i s těmi nosiči, za chvíli tady nebudou už noví specialisté. Takže ta možnost, jak toto zachránit, je převést do digitální podoby, ale to znamená pracovat s takýmto záznamem nejen knihovnickým způsobem, to znamená klasického popsa, ale vlastně i archivářským způsobem. Začít víc popisovat i kontext vzniku, to, co se s tím digitalizátem děje, o tom tady konec konců bude mluvit následující řečník, jak vlastně zajistit to digitální kurátorství takovýchto zdrojů. Tak jo, já tady mám několik projektů, původně jsem myslel, že vám některé z nich otevřu, ale myslím si, že na to není úplně tolik času, asi by to dlouho trvalo, než se některé z těch odkazů načtou, ale aby jsme se jako nahlédli, co všechno do té digitální muzikologie spadá, a aby se si uvědomili, že už určitě i vy nějaké produkty používáte, tak v první řadě digitální hudební průmysl těžce spoléhá na digitalizovanou hudbu. Můžeme ji kupovat v digitální podobě na Amazonu, iTunes, eMusic, to pravděpodobně budou jména, která všichni znáte a nejspíš budete většinou mít nějakou zkušenost. Takže dneska už se běžně hudba prodává v digitální podobě, ani nemusíte kupovat na materiálním nosiči, prostě si vyberu jen i dané písničky, nemusím kupovat celý album, nebo si můžu jenom za nějaký poplatek přehrát melodii, která mě zajímá. Pak tradičně tady vznikly už od těch 80. let bibliografické databáze a katalogy. Já tady mám několik odkazů, ale ono jich obrovské množství. Možná některé budete znát, The Music Index je velmi známý.
ten má více jak skoro 1,5 milionu záznamů, ve kterých můžete vyhledávat z obrovského množství časopisů. Zmínit se dá i Hymtune Index, to je jedna z prvních databází, která právě vznikla už na přelomu 70. a 80. let. Dneska ji udržuje Illinoisská univerzita. Tam mimochodem v USA se stará hodně o ty digitální zvukové projekty. Vytváří databáze, ve kterých třeba vědci se učí budovat algoritmy, které vyhledávají hudbu podle různých kritérií. No a potom se za to zmínit i RISM databázi, která vlastně obsahuje obrovské množství záznamů rukopisů, nejrůznějších hudebních vydání a libret. A zhromažďuje je jak z knihoven, tak z archivů, ale i ze soukromých sbírek a z kostelů. To je jenom malá ochutnávka tady těch bibliografických databází a katalogů, těch je nespočet. Pak tady máme výzkumné platformy, těch je méně, ale také jich vzniká celá řada a každá z nich slouží trošičku jiné uživatelské základně, takže závisí na tom, kdo vlastně jakoby s tím daným obsahem pracuje. Já tady uvádím zase jednu ze starších, což je Cantus. Databáze později vznikl i Cantus Index, který propojuje celou řadu vlastně hymnologických zdrojů, protože to je databáze, která slouží pro studium hymnologie. Jsou tam nejrůznější městské liturgické texty, chorály. Můžete se nahlídnout přímo do těch rukopisů, máte je nafocené, jsou tam příběhy natočených videí o těch lidí, kteří tam vystupují. Je tam vlastně celá řada možností, jak s tím obsahem pracovat. Tady do toho přispívají i čeští vědci, kteří zpracovávají některé české chorály a vlastně popisují. V těch databázích jsou i nástroje na srovnávání. Takže právě ti odborníci už můžou pomocí překrývání různých vzorků hudby zjišťovat jejich základní vlastnosti a charakteristiky a pak je srovnávat napříč obdobími, napříč nejrůznějšími místy a zjišťovat vlastně tu charakteristiku hudby, která tady vznikala. Zajímavé je, že tady už potom máte i možnost vyhledávání podle melodie, což je jeden z těch modernějších způsobů, jak vyhledávat hudbu, zabroukáte melodii a vlastně ta je převedena do nějakého vyhledávacího dotazu, který prochází databázi a doporučuje vám podobně znící písně nebo přímo identifikuje, kterou písení broukáte. Tak z těch vybraných projektů ještě tady dělám odkaz na Opening the Guestbook, což je vlastně nějaký dvojsleskový graduál z farnosti svatého Vavřince. Tam, když se podíváte, tak právě si můžete projít celý ten graduál, ale je zpracován celou řadou odborníků. Ten trend je, že vlastně s těmi databázmi nepracují pouze muzikologové, ale právě velmi široká odborná veřejnost. No ono vlastně o hudbu se, nebo o zvuk se nezajímají samozřejmě zdaleka jenom muzikologové, tady už před mnou padlo zvukoví inženýři, ale třeba i lingvisté nebo literární věci, kteří studují přednes a poezii, tak se zajímají o hlas. Velmi zajímavé je třeba to, jak se mění hlas v historii. My vlastně nevíme vůbec, jak zněly písně, které dneska zpíváme před 4 stoletími, před 2 stoletími, už jen proto, že se mění fyziologie. Ti lidé měli jinou výšku a to má dopad i na to, jak ten hlas zní. Takže dneska třeba odborníci, když se dostanou k nahrávkám známých písní, starých třeba necelých 100 let, tak bývají překvapení, že to zní úplně jinak, než čekali. Takže i toto je celkem důležité, jenomže my vlastně nevidíme příliš hluboko do historie. My těch zvukových záznamů, ne že bychom jich měli málo, máme jich obrovské množství, ale vlastně za relativně krátkou historickou dobu. A to žalostnější je, že se k ním nechováme jako vzácným historickým zdrojům, že je
dlouhodobě neukládáme, že je nedostatečně popisujeme celý ten kontext, jak vznikaly, jaké vlivy na ně působily, co se s těmi nosiči dělo, když byly uskladněny v různých institucích a podobně. Potom jeden odkaz na velká data, vlastně jsou asi dva takové velké projekty, které určitě mají velká data. Jeden z nich se jmenuje Salami, na druhý dávám tedy odkaz na Million Songs Dataset, kde vlastně je populární hudba. A tam si věci můžou stahovat obrovské množství hudebních dat a dělat nad nimi své analýzy. A poslední odkaz tady na ty projekty, co se používají, otázka využití umělé inteligence. Ta je samozřejmě všestranná, ale zajímavé je, že umělá inteligence dneska dokáže skládat hudbu. Je jedna skupina vedená Haičem Juniorem v Praze, která vyvíjí umělou inteligenci, která skládá hudbu. Já tady dávám ještě jiný odkaz na iMook. První odkaz je přímo na software volně dostupný pro využívání umělé inteligence, která komponuje hudbu. Kdybyste měli chuť, tak se můžete přihlásit, vytvořit si účet a pohrát se s tím. Druhý odkaz je právě tady na tento software, který složil hudbu a hrají orchestr. Takže tam máte přímo už naživo jako možnost si poslechnout, jakým způsobem umělá inteligence dokáže skládat hudbu. Člověku se nevyrovná, tam jakoby chybí ještě celá řada věcí, možná se to v budoucnosti ještě změní, ale pořád jakoby člověk v tomto má velký náskok. Nicméně ta umělá inteligence si bere různé vzorky z existujících skladeb a nějakým způsobem komponuje. Trošku to připomíná pokusy s umělou inteligencí, která kreslila obrazy od Rembrandta, strojové učení využilo obrovské množství obrazů, analyzovalo je vrstvu po vrstvě, analyzovalo náměty a pak začalo samo tvořit Rembrandtovy obrazy. A vlastně, i když jsou nové, tak odborníci říkají, že by vlastně měli problém rozlišit, jestli je to originál od Rembrandta, nebo jestli je to něco uměle vytvořené. Tak tady tyto věci inspirovaly potom odborníky, aby zkoušeli podobné projekty v hudbě od různých ruských autorů se objevovaly právě skladby, které napodobovaly umělé inteligence, ale vlastně se zkouší i to, aby umělá inteligence skládala úplně vlastní svoji hudbu tím, že remixuje velké množství různých vzorků. Tak jaké se používají metody, a pak se dostanu už k tomu závěru, těch metod v digitální muzikologii je obrovské množství. Většinou jde o různé postupy, jak produkovat, reprodukovat hudbu, jak ji reprezentovat. Používají se nejrůznější způsoby, MIDI a podobně. Studuje se hlas, už jsem říkal o těch fyziologických změnách. Proč se to dělá? Třeba proto, aby se potvrzovalo, vyvracelo autorství. Když jsou nějaké skladby a je spor o to, kdo je složil nebo nesložil, tak právě tou digitální analýzou jsme schopni najít charakteristické rysy skladeb daného autora a dá se potom porovnat tady ten výsledek, ty vzory s tou novou skladbou a potvrdí se, jestli to skutečně složil on, nebo naopak se řekne, ne, on není autor, protože ty vlastnosti jsou úplně odlišné. Pak se hodně zkoumají nejrůznější typy klasifikací, melodické vzory, jak jsem říkal, různé frekvence výšek, akordů a podobně. Tady mám odkaz ještě na tonalitu, modalitu, kontrapunkt. Vlastně většinu těch odborných pojmů, které zkoumají muzikologové nějakým způsobem, jsou schopni přenést do té digitální oblasti a zkoumat. Zkoumá se taky sociální dopad hudby, kulturní dopad hudby. Například dáme možnost uživatelům nějaké databáze, aby si tvořili tagy. Můžeme sledovat, jak vlastně lidé klasifikují hudbu, podle čeho můžeme vytvářet crowdsourcingové projekty, takže zapojovat veřejnost s tím, že nám třeba pomáhá právě něco klasifikovat, popisovat. Takže i tyto projekty se dneska celkem objevují. Nicméně ty hlavní oblasti využití digitální muzikologie leží v takzvaném MIR, Music Information Retrieval, vyhledávání hudebních informací, což je oblast vlastně, která se začala hodně rozvíjet
díky dvěma aktivitám. První z nich je ISMIR, což je International Society for Music Information Retrieval Conference, pravidelná konference, kde se setkávají zájemci o vyhledávání digitální hudby. A potom je to MIREX, což je něco podobného, jestli máte trošičku získávání informací, jak se rozvíjelo, tak vlastně existoval jakýsi podnik, kterému se říká TREK, každoroční setkání odborníků na vyhledávání textových dokumentů, a ti dostali vždycky na jeden rok nějaký úkol, na co mají vycvičit algoritmy, distribuovali si jim ta stejná data, oni se jednou zároveň vždycky sejdou na konferenci a soutěží, kdo má efektivnější algoritmus, a tím se vlastně posunovalo vyhledávání dopředu. Tak stejně tak vznikl MIREX, což je vlastně výměna hudebních algoritmů, hudebních dat. Ta data nejsou distribuována tak, jak v TREKu, ale tvoří je právě Univerzita v Illinois, zadá úkoly a vlastně ti odborníci zkouší vždycky vytvořit co nejefektivnější vyhledávací algoritmy a pak se setkávají a porovnávají, kdo vymyslel lepší postup, jak v těch hudebních datech vyhledávat. Dneska je velký trend jinak vytvářet klasifikace hudby třeba na základě nálady. Abyste si mohli vyhledat, já jsem ten nějaký melancholický, spěchám do práce, tak bych chtěl nějakou melancholickou písničku. A toto je zadání prostě pro vyhledávač, on vám dodá zajímavou hudbu, která odpovídá té náladě, kterou požaduje. Stejně tak se vlastně učí ty algoritmy rozeznávat různé žánry a potom vlastně se vytváří nové způsoby vyhledávání, jsem říkal, podle broukání nebo podle rytmu, kdy vyklepáváte. A vlastně ten rytmus, když zaklepete, tak algoritmus podle něho je schopen vyhledávat. Podle melodie jako první vlastně začala vyhledávat Meldex, což je národní knihovna na Novém Zélandu. Takže i knihovnické projekty se tady do té aktivity zapojují celkem aktivně. No a potom dneska se hodně používá i takzvané audio fingerprinting, což je jakési vyhledávání na základě nějakých otisků zvukové stopy, aby se dalo i hlídat a rozlišovat třeba autorská práva u té digitalizované hudby. Tak vedle MIR je tady ještě jedna zajímavá oblast, zkrátka OMR, zase připomíná OCR, tedy nějaké optické rozlišování znaků, tak OMR je optické rozlišování vlastně not nebo hudby. Je to zase jakýsi software, který tedy dostává notové partitury a je snaha, aby je byl schopen jakoby přečíst a případně ji přehrát. Problém je, že na rozdíl od textů, které se vlastně dají identifikovat jednoduše a dneska už s velkou úspěšností u té hudby, když se rozeznají noty, tak chybí hudební semantika. To je to, co tomu dodává člověk, jakým způsobem. A tady budeme hrát andante a podobně. Jakoby to, co dodává vlastně ten lidský interpret té hudby, tak to zatím v tom digitálním prostředí neumíme nějakým způsobem efektivně nasimulovat. Příklady metod, a teď se dostávám k tomu, jak je vlastně vytvářet nějakou infrastrukturu pro to, aby byly dostupné ty velké data a dalo se nad nimi dělat analýzy. Věci používají jednak specifické metadatové popisy. Já tady mám uvedené tři základní Music XML, metadatové standardy od IEEE a nakonec Music Encoding Initiative. Já nebudu rozebírat úplně dopodrobna, ale vlastně všechny se snaží nějakým způsobem popisovat různé roviny hudby od intelektuální a autorské roviny přes její skladbu, přes různé další roviny, tak aby se vlastně dali efektivně sdílet ta data mezi různými aplikacemi, aby fungovala interoperabilita mezi různými systémy, které obsahují digitalizované hudební záznamy. Takže vlastně ten vědec, ten digitální muzikolog může vyhledávat ta data napříč celou řadou platform, protože ta představa, že tady budou nějaké centrální národní uzly, které budou mít všechny tu digitalizovanou hudbu, vlastně na co my dneska v tom digitalizovaném prostředí můžeme spoléhat? Na distribuované prostředí. Nám to nevadí, že jsou rozptýlené, ale potřebujeme je mít popsané ve správných formátech a vytvořené prostředí, které nám umožní
ve všech těchto platformách prohledávat naraz. A ten muzikolog najednou má přístup k obrovskému množství dat a zdrojů, se kterými může pracovat. A nakonec tedy problém je v tom, že když zpřístupníme takováto digitální data, většina humanitních vědců, většina sociálních vědců, většina muzikologů nejsou programátoři a nemají kapacity na to se učit ještě dohromady s svojí odborností programování, pokud s tím nezačali včas nebo hnedka během studií a už mají specializaci, teď ví, že mají někde zdroje dat, že by je mohli využít a neví jak, neví co s nimi, musí se žádat o pomoc, o peníze na nějakého programátora, který zase nemusí rozumět tolik hudbě. Takže jeden z těch trendů je vlastně postupovat dále od vytváření nějakých portálů a katalogů k tomu, že se vytváří virtuální výzkumné prostředí. Prostředí, které umožní široké veřejnosti poslechnout si hudbu, kterou chce, bez toho, že by si museli stahovat do počítače, ale prostě si jenom nechají přehrát v přehrávači přímo integrovaném do rozhraní, to si myslím, že dneska už je celkem standard, ale vlastně to stejné potřebujeme udělat pro vědce. Vytvořit jim nástroje, které umožní jednodušeji provádět analýzy, které oni ví, jak mají použít, na co je mají použít, jen neví, jak to udělat v tom digitálním prostředí. Tak jim zjednodušit tu práci v tom, že jim dáme nástroje a že ty samotné výpočty budou probíhat někde v cloudu, někde na pozadí nebo v nějaké dané službě a oni dostanou potom už výsledky nebo dostanou vizualizaci těch výsledků, které už budou schopni interpretovat a propojit s nějakou teorií, na základě které ten výzkum sami dělali. Tak mám takový obrázek, který ukazuje Digital Music Lab, jeho jakoby systémovou architekturu, což je projekt britské knihovny, to už tady dneska také padla zmínka. Britská knihovna se spojila s vědci z univerzit, z několika univerzit v Londýně, spojila se i s komerční službou Allied Music, a vlastně dohromady vytvořili nějaký open source software, který umožňuje jakoby prohledávat a zpracovávat data z celé řady právě distribuovaných digitálních fondů dat. Takže kdo chce, tak si může stáhnout tady tento software, nějakým způsobem se zaregistrovat, přidat se do toho konzorcia, které poskytuje zdroje. Zajímavostí u toho je, že vlastně potom tu analýzu zvukových dat můžete provádět i tehdy, když k těm zvukovým zdrojům nejsou autorská práva na jejich zveřejnění a poskytování. Takže vy si je nemůžete přehrát, nemůžete je poslouchat, protože jsou autorsky chráněni a museli byste do té dané instituce. Nicméně nad těmi daty můžete udělat analýzu frekvence nějakých tónů, třeba výšek. Což přesně odpovídá tomu konceptu vzdáleného poslouchání. Místo toho intenzivního poslouchání, kdy posloucháte jeden zdroj za druhým, tak vlastně děláte analýzu napříč obrovským množstvím tady těchto zdrojů a můžete s těmi daty nějakým způsobem nakládat. Takže vlastně toto je asi do budoucna vyhlídka, jak pomáhat muzikologům a jak propojovat právě nejrůznější sbírky digitálních zdrojů. Důležité je ale pochopit, co vlastně ti muzikologové s tou hudbou dělají. Jakým způsobem ji studují, jaké jsou ty jejich praktiky při analýze hudby a na základě toho jim potřebujeme vytvářet přímo na míru šité nástroje, které se potom v tomto prostředí budou nějakým způsobem vystavovat a budou moct používat ta data z distribuovaných vzdálených zdrojů. Takže to je podle mě vyhlídka, kam se bude celá ta oblast digitalizovaného kulturního dědictví vyvíjet, umožní to nejrůznější modelování i využívání umělé inteligence i testování vlastně těch algoritmů, protože se ukazuje, že jinak fungují algoritmy na malých množstvích dat a jinak fungují efektivně, když máme velká data. Tak to je za mě k tomuto tématu všechno. Děkuji za pozornost. Tak nyní je prostor na dveři. Tak.
Já bych vás, pane doktore, zeptal. Jste povídal o tom, že do minulosti asi nevíme, jak ty lidi třeba zpívali nějaké písničky a existuje nějaký obor jako zvuková archeologie, která by třeba pomocí rekonstrukce kostí našich předků a pomocí umělé inteligence dokázala zpětně nasimulovat třeba, jak ty písně mohly znít. Existuje něco takového? Já tomu nevím, je to možné. A v tom se dostáváme někam k paleoakustice nebo k něčemu podobnému. Nevím o tom, jako vlastně tu jako archeologickou práci dneska pro mě dělají zvukoví inženýři, kteří se snaží spíš pochopit jakoby způsob nahrávání ty přístroje, technické vlastnosti a spíš jakoby nahlédnout tady do té produkce jakoby hudby. Ale jestli je něco takového možného u lidí a u studia, pravděpodobně ano, ale nevím, jestli to někdo dělá nebo ne. Ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak já poděkuju za dotazy i za přednášku. A přivítala bych dalšího přednášejícího, softwarového architekta, analytika a specialistu na digitální kurátorství, které jako předmět vyučuje na Masarykově univerzitě, pana magistra Michala Konečně. Děkuji. Tak, děkuji svým předřečníkům a marně jsem přemýšlel o nějakém ústním můstku, který bych navázal na informačně vyčerpávající přednášku pana doktora Lorence. Ale každopádně, v té první části toho bloku jste slyšeli o snahách nějakým způsobem zachránit zvukovou část našeho kulturního dědictví v podobě aktivitnového fonografu. A pak jste se dozvěděli o tom, jak mohou humanitní vědci pracovat vlastně s daty, které nějakým způsobem pozbírají nad těmi hudebními sbírkami. A já bych vám chtěl popovídat něco o tom, co to vlastně jsou data jako součást našeho kulturního dědictví a jakým způsobem je můžeme chránit. Organizace pro vzdělání vědu kulturu definuje kulturní dědictví jako něco, co máme za úkol spravovat. Je to odkaz minulosti, který se my snažíme předat. A slyšeli jsme, že ne vždycky je to jednoduché a že ne pokaždé se nám to daří. A vlastně k těm tradičním formám naší kultury, a pod kulturou si nepředstavujte pouze umění, protože součástí toho kulturního dědictví je pochopitelně i naše věda, je to naše společnost, způsob, jakým funguje, tak k těm tradičním formám, které máme velké problémy uchovávat, najednou přibývá zcela nová forma, protože stále víc našeho kulturního dědictví vzniká v digitální podobě. A k té křehkosti toho kulturního dědictví hmotného, tradičního, se vlastně přidává zcela nová forma křehkosti toho kulturního dědictví digitálního. A také je potřeba si uvědomit, že to kulturní dědictví, to nejsou jenom ty samotné artefakty, které uchováváme. Nejsou to zvukové nahrávky, nejsou to knihy, není to jenom architektura, nejsou to jenom věci pocházející z výzkumu. Ale také ten kontext, ve kterém my to kulturní dědictví chápeme, ve kterém jsme schopni ho interpretovat a kontext, který vlastně předáváme spolu s těmi artefakty. Bavíme o digitálním kulturním dědictví, tak potom je velká otázka, jestli vlastně ta digitální forma je pouze další manifestací těch původních artefaktů, a nebo jestli se jedná o formu, která je zcela svébytná a která by v tom digitálním světě nemohla existovat. Můžeme si představit knihy, které mohou existovat v té analogové podobě, tištěné, vyprávěné, čtené, a potom knihy, které jsou digitalizované a je to v podstatě jenom další forma téhož. Ale potom jsou svébytné kulturní artefakty, jako jsou například počítačové hry, které nemají svůj ekvivalent v tom fyzickém světě. A jsou tedy něčím pro nás relativně nový. A zatímco ochrana těch tradičních kulturních artefaktů má dlouhodobou historii, je stará
tak jako naše kultura samotná, tak ochrana digitálních kulturních artefaktů je pro nás stále ještě něco relativně nového. Ne úplně nového, jak zjistíme. A pokud my nebudeme schopni ty digitální artefakty chránit, máme poměrně dost co ztratit. Můžeme přijít o umění a o výstupy z vědeckého výzkumu. A takové věci se v minulosti už staly. Existují případy, kdy byly zcela nenahraditelně ztraceny například výsledky satelitního pozorování amazonských pralesů. Jenom proto, že jsme nebyli schopni vlastně zachovat technologie potřebné k přečtení těch digitálních dat. Můžeme přijít o důkazy o historických událostech. A nebo co hůř, důkazy o historických událostech mohou být dneska velmi snadno zmanipulovány. Můžeme přijít o obsah vytvářený uživateli. Jakkoliv se můžeme dívat na třeba sociální sítě a sociální média, trochu zlechu. Jsou případy, kdy lidé opravdu se umělecky vyjadřovali prostřednictvím těchto sociálních sítí nebo sociálních médií a díky nějakým nepřátelským aktivitám vlastně přišli třeba o výsledky své několikaleté umělecké práce. No a to všechno je důvod, proč musíme to digitální kulturní dědictví ochraňovat. A to jsou takové ty bezprostřední příklady. Ale když se nad tím zamyslíme trochu abstraktněji, tak to, o co můžeme přijít, pokud nebudeme schopni digitální kulturní dědictví ochraňovat, tak je důvěryhodnost naší kultury. V minulosti můžeme uvést příklad sporu o rukopisy, kdy v podstatě neschopnost prokázat autenticitu něčeho, co bylo v dané době, v 19. století, považováno za důležitou součást naší národní identity a naší národní kultury, rozdělila celou společnost. A to byla v podstatě jedna aféra. A dnes takové aféry, kde je zpochybněna nějaká důvěryhodnost, vznikají v podstatě každý den. Jo? Žijeme v postfaktické době. Další věc, kterou můžeme ztratit, je srozumitelnost a kontext. My sice budeme schopní za desítky let přečíst, dejme tomu, výstupy z naší digitální kultury, ale bez toho, abychom k ním poskytli těm budoucím generacím potřebný kontext, tak jim vlastně znemožníme, aby je chápali jako produkt naší doby. Budou dezinterpretovány ani ne se zlým úmyslem, ale čistě proto, že naši potomci si nedokážou představit, jak jsme to vlastně mysleli třeba s tím Twitterem nebo Instagramem. A zajímavá věc, ten digitální svět může v určitých ohledech sloužit jako záloha toho fyzického světa. Pochopitelně máme tady aktivity, jako je digitalizace hudebních nahrávek v projektu Nového fonografu. Ale já jsem si vybral jako příklad něco, co mě zaujalo mnohem víc. Na té fotografii za mnou je požár Brazilského národního muzea. Došlo k němu, tuším, že před 3 lety. A když opadl ten první šok z toho, že se něco takového mohlo stát, tak se lidé začali ptát, tak dobře, tak skořila tam celá řada unikátních exponátů, ale třeba ty legendy původních amerických obyvatel Brazílie, tak ty nejspíš někde existují v nějaké digitální podobě, v nějakých přepisech. No, nebo hudební nahrávky indiánů určitě existují, protože byly digitalizovány. A ke své hrůze tazatelé zjišťovali, že se to tak nestalo, protože nebyly vynakládány dostatečné prostředky na to, aby vlastně se tou digitální formou mohly zálohovat ty kulturní artefakty. A naproti tomu, když zhruba ve stejné době schořela katedrála Notre Dame, tak shodou okolností to bylo krátce poté, co Andrew Town v rámci svých výzkumů provedl velmi přesná a velmi důkladná laserová měření těch vnitřních prostor té katedrály. A vlastně už ve chvíli, kdy se začalo uvažovat o tom, jakým způsobem bude katedrála rekonstruovaná, tak se velké naděje upíraly právě k těm jeho měřením, k těm digitálním modelům, které on vytvořil, protože díky nim jsme měli vlastně informace potřebné pro statiky, pro stavaře, kteří na té rekonstrukci pracovali.
Bavíme se tady o datech, ale já bych to malinko zúžil na strojová data nebo strojově zpracovatelná data. Protože pod pojmem data můžeme chápat celou řadu dalších věcí, se kterými běžně pracujeme, jako je například písmo, jako jsou například různé formy signalizace a komunikace na dálku, které nemají se strojovým zpracováním a počítačem světem nic společného. Nicméně ta strojově zpracovatelná data jsou s námi již stovky téměř let. Protože když Charles Babbage a Ada Lovelace snili o svém analytickém stroji, což byl v podstatě jeden z prvních přímých konceptuálních předchůdců dnešních počítačů, uvažovali také o tom, jakým způsobem by takový stroj mohl zpracovávat data, jakým způsobem by se mu mohla předávat, jakým způsobem by ta data mohl poskytovat. A oni se tenkrát inspirovali panem Jacquardem. Možná znáte pojem Jacquardův vzor. A ten pochází od toho, že to byl vynálezce průmyslník, který vynalezl takové poloautomatické tkalcovské stavy, kterým bylo možno zadávat na děrovaných kartičkách předlohy, které potom z těch tkalcovských stavů vycházely. A Babbage s Lovelacem vlastně v tom viděli velkou inspiraci, protože si řekli, ano, tohle je způsob, jakým by mohl ten náš vysněný počítač zpracovávat data. A oni skutečně papírové kartičky s dírkami, neboli děrné štítky, se v počítačích používaly již od samého začátku. První moderní počítač, za který je používán ENIAC z roku 1945, tímto způsobem fungoval, přijímal instrukce a děrné štítky s námi byly v podstatě až do 70. let. V roce 1956 společnost IBM uvedla na trh první komerční pevný disk, který využíval formu záznamu dat na magneticky citlivou vrstvu na kotouče. A to je technologie, která je s námi ještě dnes. A nikdo neví, kam se vlastně ten pokrok bude upírat, protože máme za sebou první úspěšné experimenty s kódováním dat do DNA, a nejenom s kódováním, ale i s dekódováním. A to, co zatím brání masivnějšímu nasazení této technologie, která v oblasti kapacity nemá absolutně žádnou konkurenci, jsou extrémně vysoké náklady. Ale tím, jak se vlastně zkracují intervaly mezi tím, jaké datové nosiče jsme schopni vytvářet, a zároveň se také snižují náklady na jejich vytváření. Zatímco ten první pevný disk od IBM si ve své době mohlo dovolit jenom několik institucí po celém světě, a dnes je běžnou součástí všech obyčejných počítačů. Takže můžeme doufat, že i třeba tak revoluční technologie jako ukládání dat do DNA bude jednou přístupná i běžným smrtelníkům. Jak vlastně taková data vypadají? Když se podíváme na dnes nejběžnější formy záznamu, stále ještě je to magnetický záznam na mechanických pevných discích, anebo záznam v SSD discích, které používají vlastně transistory pro uchovávání dat. A když si představíme, že jednou přijdou nějaký archeologové a budou zkoumat tu naši kulturu a my jim necháme něco takového dle, bez toho, abychom jim vysvětlili, co vlastně s těmi zařízeními mají dělat, tak je možné, že si s tím nebudou vědět rady. Protože od těch dat, které jsou zapsané formou jedniček a nul na nějakém záznamovém zařízení, k nějaké informaci, kterou my jsme schopni interpretovat jako slovo, jako nápis, je poměrně dlouhá cesta. Potřebujeme vědět něco o tom, že z dvojkové soustavy můžeme převádět čísla do dalších soustav, že existují nějaké převodní tabulky, které tato čísla interpretují jako znaky latinské abecedy. Ale i tak, ve chvíli, kdy ten archeolog nakonec po nějakém úsilí ten text z toho pevného disku získá, bez schopnosti pochopit ten kontext, bez schopnosti vědět, co to asi tak mohlo být, těchto pět písmen,
vlastně mu ta data budou úplně k ničemu. A to je vlastně ten problém, před kterým stojíme. Já jsem tu přednášku chtěl pojmout v podstatě jako představení takových největších úsilí ochrany digitálního kulturního dědictví. Ztráta kontextu je pochopitelně jedním z nich, ale my začneme už prvním úskalím, které souvisí s pořizováním. Padlo to tady od paní doktorky Horové. Celá řada různých nosičů je v tuto chvíli pro nás neskutečně křehká a citlivá na zacházení. Padlo to tady od pana doktora Lorence. Zařízení, kterými můžeme tyhle informace v jejich do té doby analogové podobě číst, jsou extrémně vzácná a jejich pochopitelně čím dál ví. Když se podíváme na Edisonovy zvukové válečky, tak gramofon možná ještě někde doma najdete, když teďka se vrací ve velké, ale pochybuju, že se na vašich půdách budou vyskytovat původní Edisonovy fonografy schopné číst ty asfaltové válečky. A pochopitelně, čím jsou ty původní technologie a původní nosiče vzácnější, tím jsou i vzácnější odborníci, kteří s nimi umí manipulovat a kteří jsou schopni vůbec pro tu digitalizaci připravit. A slyšel jsem hruzostrašné historky o tom, jak se někomu při pokusu o digitalizaci právě ta křehká magnetofonová páska doslova rozsypala v tom magnetofonu, protože omylem místo tlačítka play zmáčkl tlačítko pro rychlý posun. A ona už byla tak skřehlá věkem, že vlastně se z toho ta magnetická vrstva, která uchovávala ten zvuk, zcela odstranila. Ale i mnohem novější typy nosičů, které už používají digitální technologie a teoreticky by pro nás mělo být relativně jednoduché z nich ty informace vytáhnout, mohou představovat velkou výzvu. Protože první digitální záznamová zařízení začala vznikat už na konci 70. let. V roce 1980 si společnosti Philips a Sony patentovali první kompaktní audiodisky. A od té doby celá řada dalších výrobců se snažila dosáhnout stejného komerčního úspěchu. Takže vznikala různá zařízení a vznikaly různé formáty pro digitální ukládání zvukových nahrávek. A ty mohou dneska představovat stejnou výzvu jako ty prastaré asfaltové válečky, protože se jednalo velmi často o proprietární zařízení, kterých se reálně prodalo velmi málo. A dnes už neexistují žádné přístroje, které by dokázaly načíst. A pokud je načteme, tak zjistíme, že ta data používala zvláštní způsoby kódování a komprese a my nejsme schopni si s nimi úplně poradit. Takže tím úskalím ve chvíli vzniku je zaprvé to, že některé předlohy nebudeme schopni digitalizovat. Některé digitální předlohy nebudeme schopni načíst. A ne všechno, co se nám povede digitalizovat, dokážeme vlastně digitalizovat v té původní kvalitě. A my můžeme uvažovat o projektech, jako je Národní fonotéka, vlastně jako o něčem, co prodlouží životnost toho kulturního dědictví o dalších několik, možná i několik desítek let. Jenomže postupně se zjišťuje, že každá technologie je pochopitelně poplatná své době. A že první pokusy pro ochranu zvukových nahrávek využívali technologii, která sice byla ve své době na špičce, ale byla postupně nahrazena mnohem dokonalejšími způsoby. Jo, a nikdo neříká, že časem se neobjeví dokonalejší způsoby, jak digitalizovat třeba zrovna zvukové válečky. A proto my musíme uchovávat nejenom ty původní analogové nosiče, ale k tomu ještě navíc musíme uchovávat ty nové nosiče, na které jsme převáděli ta digitalizovaná data. A tady se dostáváme vlastně ke stejnému problému jako s těmi původními nosiči, protože i ty digitální technologie neskutečným způsobem zastarávají. Zastarávají pochopitelně stroje, počítače, zastarávají média, kdo se dneska vzpomene na kompaktní disky, a zastarávají i formáty. A to vše my musíme velmi pozorně sledovat a musíme včas zakročit. A abychom se nedostali do situace, podobně jako s těmi satelitními snímky Amazonie,
že sice budeme mít něco v ruce, ale nebudeme schopni to načíst, nebo to nebudeme schopni interpretovat. A protože digitalizace zejména velkých objemů je časově velmi náročná, tak nevyhnutelně stojíme před tím, že pokud máme něco naplánováno třeba s horizontem 5 let, tak se může stát, že ve chvíli, kdy skončíme, tak už víme, že ty technologie, které jsme použili, jsou morálně zastaralé. A proto se doporučuje uvažovat v souvislosti s uchováním digitálního kulturního dědictví o nějakých intervalech zhruba 5 až 10 let, během kterých by mělo dojít k nějaké zásadnější obměně. Obměně ve smyslu toho, že nahradíme hardware nějakým modernějším hardwarem, že nahradíme nosiče nějakými spolehlivějšími nosiči, že nahradíme formáty zastaralé, formáty, které jsou dnes progresivní. Velký problém představuje ztráta kontextu. Řekl bych možná ten největší, protože bez kontextu nebudeme vědět, co s tím. A samotná popisná metadata, přestože existují dnes desítky, možná stovky různých specializovaných metadatových standardů pro popis různých typů dokumentů, různých typů kulturních artefaktů, ať již zvukových, textových, nebo třeba velkých dat používaných v Digital Humanities, nejsou dostačující. Metadata bez toho, abychom měli klíč k jejich interpretaci, mohou představovat pouze zlomek toho kontextu, který se snažíme předat. A proto se v oborech souvisících s dlouhodobou ochranou mluví o takzvaných vysvětlujících informacích. To jsou vlastně informace, které chceme poskytnout všem uživatelům těch našich digitálních objektů k tomu, aby dokázali tyto objekty pochopit, a aby je chápali, aby je mohli použít, aby je mohli interpretovat způsobem, jakým my si přejeme, aby to dělali. A také je důležité myslet na to, že v těch metadatech my uchováváme nejenom ten kontext nutný pro pochopení, ale že vlastně v okamžiku, kdy kdokoliv může k těm datům přistupovat, může je měnit, může je nějakým způsobem manipulovat, musíme poskytovat prostředky, které podobné zneužití těch našich digitálních objektů odhalí a upozorní nás na to. Upozorní nás na to, že fotografie byly retušovány, že z hudebních záznamů zmizely nějaké důležité a třeba politicky nepohodlné části a podobně. A dostáváme se vlastně téměř k závěru. Gutenberg a jeho následovníci si nikdy nedokázali představit, že by se nějak aktivně snažili dalším generacím zabránit v kopírování knih. Nebylo to téma. Stejně tak si Edison patrně nikdy nepředstavoval, když vytvářel první zařízení pro záznam zvuku, že by měl nějakým způsobem zařídit, aby pokaždé, když se někdo pokusí o váleček skopírovat, tak aby mu třeba ten gramofon vybouchl. Naproti tomu dneska digitalizace v podstatě velmi zjednodušila kopírování, a to i ilegální kopírování. Nikdy nebylo tak jednoduché získat nikoli v kopii, ale v podstatě další originál nějakého uměleckého díla, tak jako dnes. A tomu se pochopitelně tvůrci obsahu snaží velmi aktivně zabránit. Existují systémy pro digital rights management, softwarové prostředky, které brání, velmi aktivně brání kopírování. Je to v pořádku, protože každý má právo chránit svoje duševní vlastnictví. Ale na druhé straně je to další překážka, která vlastně stojí v cestě uchování nějakého kulturního odkazu. I na to je potřeba myslet a je potřeba chránit digitální data způsobem, který nepoškozuje jejich autory, ale zároveň je uchovává pro další generace. A největší problém je vždycky s lidmi. Problém je v tom, že my dneska můžeme mít představu o tom, pro koho ta digitální data chráníme. Můžeme mít představu o tom, kdo jsou naši uživatelé, jaké mají potřeby, co vědí a jakou míru kontextu jim musíme poskytnout dnes, aby s našimi objekty mohli pracovat. Ale nedokážeme to odhadnout dopředu, protože uživatelé těch digitálních dat se mění. Mění se věci, které znají, to, co může být pro nás běžnou součástí a znalostí všední, nad kterou ani nepřemýšlíme,
se může za 15, za 20 let ukázat jako věc, která nebude zdaleka tak samozřejmá a rozšířená. A to nás vede k tomu, jakým způsobem vlastně bojovat s časem, jakým způsobem bojovat s tou neustálou změnou, kterou my se snažíme tím, že digitalizujeme, potlačit. A dostávám se k poslední části, a to je taková anonce toho, o čem už tady padla zmínka, a to je digitální kurátorství. Je to vlastně kurátorský přístup k tomu, jak chráníme digitální informace. Přístup, který se snaží na to dívat celostně, který říká, nestačí nám jenom uchránit ty nosiče, ale musíme uchránit kontext, musíme uchránit nějakou neměnnost, musíme uchránit důvěryhodnost a musíme poskytnout co nejlepší službu našim budoucím uživatelům. Děkuju. Tak mi nezbývá, než vám všem poděkovat za to, že jste přijeli do Brna, nebo přišli se svých brněnských bydlišť sem k nám na Filozofickou fakultu, že jste byli vnímavými, aktivními posluchači, ale také aktivními aktéry jednotlivých přednáškových bloků a také workshopů, laboratoře vzdělávacích technologií, případně návštěvy Makerspaceu. Moc si toho vážím a myslím si, že za všechny kolegy a kolegyně, kteří se podíleli a které se podíleli na tom, že můžu říci, že Národní seminář informačního vzdělávání je zdárně u konce, tak bych vám chtěla poděkovat. Vážíme si toho, že jsme se tady mohli setkat osobně. Samozřejmě také děkuji všem, kteří se připojili online a byla jsem podívena tím, jak mnoho vás bylo. A doufám, že až se tady sejdeme za dva roky, tak třeba těch prezenčně přítomných bude více a to skóre prezenčních a online třeba vyrovnáme, protože si myslím, že letos nás ti online převálcovali a zvítězili, samozřejmě je to v okolnostech, které jsou nějak dány. Děkuji všem a těším se na další setkávání tady u nás na Filozofické fakultě nebo při dalších příležitostech, které se budou týkat vzdělávání, informačního vzdělávání, práce v knihovnách, práce v celoživotním vzdělávacím prostoru informační společnosti. Ještě jednou moc děkuju a mějte se dobře, šťastnou cestu do všech míst, kam míříte a co vám daří. Mě zdraví. Naschledanou všem.